Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Google mapy jsou bez pochyby užitečný pomocník, který ale na druhou stranu skrývá a odhaluje spoustu děsivých věcí a tajemství. Největší odhalená tajemství vám ukážu v dnešním videu, tak se bavte a začínáme. Antarktický disk. Když někdo mluví o spatření létajícího talíře, tak si pravděpodobně nepředstavíte tento, který je uvízlý v úbočí hory na Antarktidě. V říjnu 2020 nadšenec do UFO skenoval Google Earth, kde spatřil 18 metrů široký talíř, uvízlý v tajícím arktickém ledu. Alespoň to tak popsal. Někteří lidé považovali disk za dokonale zakřivený na to, aby byl přirozeně vytvořený. Také poukazovali na možné stíny pod ním, jelikož ty mohou naznačovat, že disk není v ledu, ale vznáší se nad ním. Na obrázku je několik věcí, které nedávají smysl. Za prvé, disk se náhle odděluje od přirozeného okraje ledu a nezdá se, že by ho překrýval. To může ukazovat na chybu na straně Google, zejména proto, že stíny kolem disku vypadají pruhovaně a zkresleně. Pokud není příčinou technická závada, může být disk jen malou kaluží vody. Při pohledu na okolí disku si totiž můžeme všimnout dalších vodních ploch s podobným odstínem. Je tedy možné, že se jedna konkrétní tuň prostě sformovala do velmi zaobleného tvaru. Strážce pustin. Canadian Badlands, česky kanadské pustiny, je úsek skalnatých kaňonů na jihu Kanady. Jsou známé především tím, že je zde málo vody a jsou zde extrémní teploty. Teploty se zde pohybují od 47 stupňů do minus 40 stupňů Celsia. Právě v těchto pustinách se nachází něco velkolepého, co uvidíte pouze z Google Earth. Do zakřiveného terénu je vyrytý strážce pustin, otisk něčeho, co nápadně připomíná hlavu Indiána. Co tam dělá a jak to vůbec vzniklo? Vaše nápady pište do komentářů. Strážce pustin od svého objevení fascinuje lidi, zejména proto, že jeho poloha je tradičním domovem prvního indiánského národa Siksika. Předpokládá se, že geologický útvar vznikl před několika stylety po prudkých záplavách, které erodovaly jílovitou půdu. Je to způsobeno díky vestavěné lidské pareidolii, jevu, díky kterému má náš mozek tendenci vnímat neživé předměty jako živé s lidskými rysy. Potopená pravda. Pokud se jedná o tajemství, tak oceán umí svou nevrčenou pravdu dobře skrývat. Tedy alespoň uměl. Google Earth si totiž našel cestu pod vlny, když byly na internet nahrány průzkumné podvodní snímky. V červnu 2021 se část oceánu poblíž Florida Keys stala virální. Uživatel Google Earth totiž objevil podivné pole z kamenných obdélníků položených na dně oceánu. Tyto podivné útvary jsou doopravdy součástí korálové školky, vytvořené za účelem záchrany floridských korálových útesů. Ty byly poškozeny znečištěním. Úlomky poškozených korálků jsou umístěny na kovové korálové stromy, dokud nevyrostou zdravé, aby mohly být vráceny do svého přirozeného prostředí. Od roku 2021 již nadace pro obnovu korálu vrátila na floridské útesy 130 000 ohrožených korálových rostlin. Nájemníci hřbitova. Všimli jste si něčeho zvláštního na tomto snímku pořízeném na hřbitově Martha Chapel v Huntsvilleu v Texasu nahraném na Google Earth? Podle komentářů na internetu ukazuje mladou dívku podobnou duchovi, která vykukuje spoza stromu. Někteří to označili za smrtku číhající v pozadí. Krátce poté, co se fotografie v roce 2018 stala virální, se fotograf John Wells přihlásil a přiznal, že ta dívka je doopravdy jeho dcera. Ta se mu schovávala, když pořizoval 360-stupňovou fotku pro Street View. Co ale ta postava, která číhá u vzdálenějších hrobů? Podle internetových stránek Texas Escapes byla cesta vedoucí ke hřbitovu v Huntsville dlouho nazývaná cestou démonů. Mnoho cestovatelů hlásilo, že v oblasti viděli lidi, stíny, nebo že je zaplavil strašidelný pocit. Vzhledem k nízké kvalitě snímku je možná trochu přehnané předpokládat, že černá skvrna je zlý duch, a ne pouze nějaká nešťastná vdova. Obrova hračka.
Co byste si pomysleli, kdybyste na Google Earth procházeli italskou krajinou a najednou byste našli obřího plyšového králíka? Tento plyšový králík opravdu existuje a je opravdu tak zvláštní, jak si myslíte. Ten se jmenuje Hayes a doopravdy je obří uměleckou instalací na hoře Colletto Fava v severní Itálii. 61 metrů dlouhého a 6 metrů vysokého králíka umístil na kopec v roce 2005 umělecký kolektiv Gelitin z Vídně. Po své instalaci obří králík vycpaný slámou přilákal do oblasti mnoho turistů. Teprve v posledních letech zmizel z Google Earth a mnozí se bojí, jestli ho někdo nezničil nebo neukradl. Podle plánu měla socha vydržet až 20 let, ale postupně začala hnít a propadat se do půdy mnohem rychleji, než se očekávalo. Od roku 2016 je téměř úplně rozložená a nyní z ní stejně jako s většiny míst činů v kreslených pohádkách zbyly pouze obrysy. Tak jsme opět na konci tohoto videa, pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.